Poslední červnová středa byla na obou březích Vltavy v centru Prahy, tedy na Rašínově a Hořejším nábřeží, už od brzkých ranních hodin plná netradičních zážitků pro každého, kdo se zastavil, a program zde trval až do večera. Armáda České republiky slavila 30 let. My jsme chtěli ukázat armádu trochu netradičně, trochu jinak, než je veřejnost zvyklá, a to právě ukázkami na vodě a se skokem výsadkářů tady do Vltavy a přímo v centru Prahy. A k vidění je technika, dynamické ukázky, jako je boj zblízka, ukázka kynologů, exhibiční vystoupení Čestné stráže, ale pak je samozřejmě tady další prezentační stany, jako střední škol, univerzity obrany státních podniků. Děti si můžou zasoutěžit v rámci army testů, vyzkouší si, jaké to je být fyzicky připravený, stejně jako voják, anebo v rámci projektu Příprava občanů k obraně státu si vyzkoušet zdravovědu, chemickou ochranu. Samotné oslavy zahájily svými projevy náměstek ministryně obrany Daniel Blažkovec, náčelník generálního štábu Karel Řehka a starosta Prahy 2 Jan Korseska. A pak se nad hlavami všech rozburácely dva vojenské vrtulníky. Z jednoho z nich pak sice bezpečně nízko, ale přesto do chladné Vltavy postupně se skočili vojáci ze 43. výsadkářského pluku s Chrudimi. Teď teda za poslední dva týdny je to asi náš šestý seskok do vody, ale máme taky spoustu jiných úkolů, takže parlé sloužím šestým rokem a pár měsíců k tomu. Určitě bych byl rád, aby byla dál taková, jaká je. Modernizovala se, aby ji občané České republiky podporovali, měli nás rádi a hodně štěstí. Oliver, vidím na tobě, že máš radost z výsadkářů. Chtěl bys zažít něco podobného? Chtěl bych být výsadkář nebo odstřelovač, protože to mám prostě rád, vojáky, a protože bych chtěl zachraňovat lidi. Ale jako je to super, líbí se technika, super lidi, viděli jsme i Řechut, takže prostě dobrý. No. Takže armádě fandíte? Rozhodně fandím armádě. Hodně fandím armádě a jsme rádi, že je máme. S kolegy vojáky i veřejností se také na mnohých stanovištích zastavil a pozdravil generálporučík Karel Řehka. To super, vidíme tady lidi, jak jsou nadšený, děti jsou nadšený a to je důležitý a já jsem rád, že nám prostě veřejnost fandí a že nám věří, to je super. Na co byste nalákal nové adepty do armády? Je to čest? Je to čest, myslím si, že máme co nabídnout, že to je i zajímavá kariéra, něco se naučí v té armádě. A samozřejmě je to i o tom, že prostě dělají něco, co je důležité, prostě podílí se na obraně své vlasti. Vy jste náčelníkem rok, ale v armádě už jak dlouho? No tak já jsem začínal v uniformě na vojenské škole ve 14. A v podstatě u bojové jednotky jsem sloužil, nebo na bojovou jednotku jsem nastupoval před 26 lety, tak nějak. No. Takže sám víte, co by si armáda nejvíc zasloužila, co byste jí popřál? No já bych jí popřál podporu veřejnosti a popřál bych jí, ať nemusí prostě zažívat ty hrůzy války. A to se dá dosáhnout, takže na to budeme připraveni. Mezi gratulanty nechyběla ani olympijská vítězka Kateřina Neumannová. Já bych jí přála, aby byla v plné síle, ale nikdy tu sílu nemusela ukazovat. Takže já samozřejmě armádu a Duklu znám, protože jsem s nima v kontaktu každý den, ale jsem radši, když se potkáváme na takových akcích, jako je ta dnešní. Já jsem tady viděl jenom všechno pozitivní, nezaznamenal jsem jedinou negativní reakci, což samo o sobě potvrzuje, že občané o armádu mají velký zájem a že ji podporují. Měl jsem tu čest v zastoupení paní ministryně zahájit tuto skvělou akci dnes tady na náplavce. Teď společně s ostatními kolegy a se zástupci armády to tady procházíme. A já musím říct, že mám ohromnou radost.